A David Shotting u 6. dílu naší série vlogů. A ještě jste nebyli v naší garáži. Tak tady máme pingpongový stůl. Tady máme umyvadlo tady máme. Tady máme starou skříň. Tady máme mravničku. A plno dobrých čokoláda. Uděláme na noky. A co ještě můžete vidět? Tady máme luxusní pingpongový stůl. Takže, a teď půjdeme ven. Tady máme lavičku. Tohle celý půjde zarovnat s tímto trávníkem. Takže se bude chodit po lepším, než po dírách. Tady nám rostou pěkně. To jsou jahody. Tohle jsou mrkve. A spoustu dalších. Nějaké to kapusty, celéry a všechno možné. A tady máme další. Tady nám rostou brambory. Tady máme rododendrony. Růžový, fialový a bílý rododendron. Takhle hezky. To tu máme. Tady máme dřevník. To je dřeva, že by se člověk posral úplně. Tady máme celou tu krásnou zahradu. Tady máme to na bazén. Tady máme krásné, to tu je zarovnané. A tady je tajný vchod. Tohle to celý poroste. Tady je tajný vchod do našeho sklípku. Tady hezký vydláštěný schodiště. A tady už koukněte. Taková krása. Víno. Všechno archivní. Takové to archivní víno. Tady je 10 stupňů. 10. A tady to jsou rok 2012, tam 2010, 10 a tady ty už budou strašně starý z roku. A tady máme nejstarší víno z roku 1968. A tady jdeme nahoru. Takže archivní vína jste viděli. Zasnul se? Jo, zasnul se. Takže archivní vína jste viděli. Tady máme hadicu. To máme. Hadicu. A to je naše tráva. A tady to už jste viděli. Toto je náš celý barák.